Opravdové zločiny. Dobrý den. Zdravíme vás. Dneska pro vás nemáme žádný blbosti, jak my tomu říkáme na začátek, protože dneska budeme dlouhý. My máme těch příběhů dneska víc a máme i jeden aktuální. Jenom bych chtěla říct, že doufáme, že sledujete všechny farmy, všechny Love Islandy a všechny svatby na první pohled. To jsou naše typy na začátek. My to totiž děláme. Ano, guilty pleasure, tak jak má bejt. Tak, ale hned na úvod, protože samozřejmě, mimochodem, já mám zapnutý notifikace na různé jako informace ze zahraničních jako novin a musím se přiznat, že jsem překvapená, kolik se děje vražd. Jo. Ale jako, ty to vyzní blbě, jo, jako zajímavých vražd, jako pro nás zajímavých. Mm-hmm. Jako, že třeba... Teď z ním opravdu jako chladná královna, ale rozumíte mi, jakože to je prostě případ, který k nám jako patří a spadá a je to, nevím, třeba záhadná vražda rodiny a tak dál a vyskakuje to hrozně moc a podle mě to je důsledek té korony, jak jsme se bavili o tom, jak jsme všichni pozavíraní doma, jak to na nás má jako vliv, tak tohle to už je ten důsledek, takže když byste se třeba báli, že nebude z čeho čerpat, tak pro nás bohu dík, jinak bohužel je. Bohužel. Je. A jeden z těch případů je i případ americké dívky, který bylo 22 let a ztratila se. A podle mě žádný z dosavadních případů, o kterým jsme kdy mluvili, neměl takovýhle jako ohlas v médiích i u lidí na sociálních sítích. Jako měli jsme tady už třeba vraždu té influencerky, která měla hrozně moc jako lidí a podezřelý byl ten její manžel. Měli jsme tady spoustu jako takových případů z moderní doby, třeba American Family, že jo, a tak, ale nikdy, jako myslím si, že opravdu nikdy se nezvedla takováhle vlna ohlasu jako lidí, kteří by se zapojili do toho pátrání nebo do nějakého svědectví k tomu případu. Tím příběhem, o kterém mluvím, je příběh Gabby Petito. Vy jste si o něj psali. Podstatný je, a to říkám hned na začátek, jsme si vědomí toho, že ten případ ještě nemá konečný vyústění. Máme nějaký domněnky, policie má nějaké podezření, ale my to točíme, dneska je kolikátýho, pojďme to přiznat. No konec září, dneska je 26. 26. září, takže tenhle díl točíme 26. září, takže když byste nás chtěl někdo upozornit po tom, co si to pouštíte po tomhle datu, my to sledujeme a ten update dotočíme. Ale protože jste si o ten případ hrozně moc psali a my jsme vás o něj jako nechtěli ochudit, protože těch informací, jedna moje kamarádka to nazvala naprosto přesně, je tolik, že vlastně nevíš jako... Kde začít a jak se tím jako prohrabat a i sama jsem byla jako překvapená, že mě to ve finále zabralo strašně moc času, protože wow, jakože opravdu těch zdrojů a videí, ale i videí... Fakt? Jako bylo tolik, jakože TikTok, Instagram, všechno jsem to projížděla, videa z policejních uniform, že oni mají ty kamery na sobě, že jo, tak to všechno je dostupné na tom internetu a teď si tím musíte jako prokousat, abyste pochopili, co se teda odehrálo, protože to svědectví je pro moji oblíbenou časovou osu strašně důležitý, takže jsem se tím prokousávala a samozřejmě ne každý třeba holduje angličtině nebo prostě se mu to nechce v té angličtině nějak jako lovit, tak jsem si říkala, že to pro vás zpracujem a jakmile bude jako odklepnuto, že to nějak dopadlo. Ono to ve finále už jako všichni tuší, že to nějaký jako rezumé má, ale není to jako dokončený. Takže až se objeví ta tečka za tou poslední větou, tak my to pro vás dotočíme. Nemusíte nám psát žádný updaty pod tohle video, protože ve chvíli, kdy to bude venku, my to natočíme. Dobře? A taky bych ještě chtěla dodat jednu věc, že je možný, že samozřejmě spousta dalších lidí to může zpracovat tohle téma. Myslím, že to bude teďka hodně aktuální a podle mě to bude plný YouTube. Takže aby jsme jenom si byli jasní, že to víme, že to samozřejmě bude dělat spousta dalších tvůrců. A není to žádný vykrádání. Jo? Psali jste si o to a nás to taky zajímalo, ale já teda se přiznám, chtěla jsem prostě počkat, až se to dořeší, ale těch zpráv třeba na tom Instagramu bylo tolik, že jsem si říkala, ne, tak pojďme do toho. A až to bude, protože nikdo nemáme rádi ty nedokončené příběhy, že jo? Protože všichni chceme vědět, že to nějak jako dopadlo. Tak je to takový, jakože aby jsme si v tom udělali nějaký pořádek. I samo to mě to zajímalo. Takže až to bude dokončený, dotočíme zbytek. Dobře? Gabriela Venora Petito byla americká dívka, která se narodila 19. března 1999. Byla krásná, mladá a osudnou se jí podle všeho stala teda dovolená s jejím snoubencem Brianem Christopherem Londrym. Pár chtěla cestovat napříč Spojenými státy a o své cestě přitom informoval na sociálních sítích. A Gabi byla z Blue Pointu v New Yorku a setkala se s Brianem na střední škole Bayport Blue Point na Long Islandu v Suffolk County v New Yorku. Gabi dokončila
střední školu v roce 2017 a v roce 2019 začala s Brianem chodit. A v témže roce se přestěhovala spolu s Brianem a jeho rodiči do Northport na Floridě. A protože plánovali teda velkou cestu, která měla trvat 4 měsíce, což jako, je jako super vejlet. Jako 4 měsíce, super, super vejlet, který taky super, super prověří váš vztah, podle mě. Jako když vezmete dodávku a budete cestovat napříč čímkoliv, tak vás to jako prověří. Jako ležet 4 měsíce v 5 hvězdě, kde jako se o vás někdo stará, je jedna věc, ale jako odřít si to někde po kempech je podle mě jako velká škola. Každopádně Gabi teda pracovala jako farmaceutický technik nebo technička teda a spořila si na tu cestu a v červenci 2020 se pár zasnoubil. Naposledy je spolu rodina viděla 17. června 2021 na promoci Brianova bratra a 2. července 2021 odjeli ve Fordu Transit Connect 2012 z Blue Pointu, to je jako typ toho auta, to 2012. To nejsou letopočty, víme, jo. A vyrazili teda na svoji cestu po Spojených státech. Všechno dokumentovali na YouTube účtu Nomadic Static a sdíleli to i na Instagramových účtech, kdy ona teda měla účet Gabs Petit. To je možný, že ve chvíli, kdy už na to koukáte, třeba ten profil nebude existovat. A Bizarre podtržítko Design podtržítko. To jsou 2 Instagramový profily, které používali. Problémy na sebe teda nenechali dlouho čekat a 12. srpna zavolal svědek na linku 911 s tím, že vidí pár na ulici, jak se hádá, že ten muž udeřil ženu do obličeje a že celá situace vypadá jako eskalace domácího násilí. Celý to mělo probíhat tak, že oni stáli před nějakou budovou, hádali se, on dal jí pěstí nebo pěstí jako facku a ona ho byla pěstma do ruky, jakože se reálně prali. A teď na sebe jako křičeli a ona prostě, že na něj jako zakřičela ještě, jak můžeš být tak zlej, on jí dal ještě jednu tu facku a ona si pak sedla do té dodávky a že jako odjedou. Je hrozně zvláštní, nebo přijde mi to až jako sympatický, že někdo na tohle reagoval. To určitě. Trošku se jako bojím, jak by se chovali lidi u nás, jakože... Že možná si to pojďme vzít jako apel, že když něco takového uvidíte, jako nemusíte se tam mít jako mlátit vy, protože nevíte samozřejmě, co to je za člověka, ale možná jakože... Bylo by dobrý, no, nějak bylo by dobrý reagovat. Zakročit. Každopádně policie ta opravdu jela prověřit a co teda mě strašně překvapilo a z toho je právě záznam z té kamery, co má ten policista na sobě, že on je teda zastavil na cestě, když odjížděli z toho místa, kde se stal ten incident, což bylo v Moab v Utahu před Moonflower Community Center. A ten zasahující důstojník popsal, že jako Gabi plakala, že seděla a držela se jako kolena, jakože měla skrčený nohy a že mu začali jako vysvětlovat, že teda ano, k týhádce došlo, že ano, on jí dal prostě facku, ona ho jako byla, ale že ona má nějaký osobní problémy, plus se na nich jako podepsala ponorka, že jsou spolu jako nonstop a protože ani jeden z nich nechtěl vznést žádný obvinění, tak za mě velice překvapivě, ale ten důstojník zasáhnul v tom smyslu, že jí přikázal jít na noc do hotelu, nebo do motelu prostě a jemu zůstat v té dodávce, aby si od sebe jako odpočnuli. Což mě se v tu chvíli jako odehrával v hlavě jako ten moment, jako když by se tohle stalo jako u nás, jak už vidím, jak všichni toho Poldu pošlou do háje. Jako víš, že prostě opravdu ho poslechli. A ona fakt šla. Ona fakt šla, on zůstal v té dodávce a on o tom sepsal hlášení. Nebylo to nikde jako promlčený, že by teď to jako někdo vytáhl a řekl si, hele, ale tady se to... Ne, je o tom normálně záznam, nikdo nechtěl vznít žádný obvinění a... Oni se teda rozdělili na tu jednu noc a měli pokračovat v cestě. On teda popisoval ještě, ten Brian, v tu chvíli, když to jako vysvětloval, že v rámci té ponorky, že se jako štěkali a že ona měla jako, lidově řečeno, jako hysterák, on jí řekl, běž se tady projít, se uklidníš laskavě, no a jenže ona chytila prostě jako paniku, že on jí tam chce nechat a chce jako ujet. Takže jo. Se začali jako štěkat a teď on vidí jako 2 hezký mladý lidi a říká si, no tak se prostě jako pohádali. Není to jako, že kdyby přijel k ním domů, že jo, a ona měla někde jako modřiny a tak dál. Takže za mě jako velice příjemný překvapení ze strany toho důstojníka. Blbý je, že vzhledem tomu, jak to celý pak pokročilo ten příběh, tak ten důstojník i celý to policejní oddělení teď jakoby podlíhá nějakému jako vyšetřování, jestli teda udělali všechno v pořádku a jestli se nedalo
těm věcem následujícím nějak zabránit. Což mě jich je až jako líto, protože je z toho i záznam na tom videu. Nikdo si to jako nevymyslel z nich, že by to takhle jako proběhlo a bylo to tvrzení proti tvrzení. A asi to jako dopadne dobře, ale samozřejmě to bude jako nepříjemný, že jo. Tohle to bylo teda 12. srpna. 24. srpna 2021 podle svědectví zaměstnanců byla Gabi v hotelu Fairfield by Marriott poblíž mezinárodního letiště Salt Lake City. Gabina matka policii sdělila, že jí dcera řekla, že cestují ze Salt Lake City do národního parku Yellowstone. A naposledy s ní hovořila přes FaceTime 24. srpna. Tam Gabi řekla, že byla v národním parku Grand Teton v severozápadním Wyomingu. 25. srpna zveřejnila Gabi na svém Instagramu poslední fotku před nástěnou malbou motýla u restaurace v Utahu. Ta fotka je, i když nemáte Instagram, dáte si to do Google, Gabi Petito Picture třeba, tak tam ta fotka je s tím motýlem. Je to i jako normálně už na internetu. Nicméně, od toho 24. srpna neproběhl žádný videohovor, ale ta Gábina maminka dostávala jako i dál textovky. Aha. A jakože jsou v pořádku, jedeme tam a tam, bla, bla, bla. Ale jedna z nich ji teda znervozněla, že Gabi v ní měla psát, jestli může pomoct Stanovi. Uh-huh. Že od něj dostává hlasovky a má od něj zmeškaný hovory. A Stan je Gábin dědeček. Uh-huh. A podle té maminky mu Gabi nikdy neřekla křestním jménem, což je logický. Já bych svýho dědu taky jako neoslovila, jako, že bych o něm mluvila. Jako Jan. A říkala bych mu jako křestním jménem, což jako zarazilo, jenom, že samozřejmě dcera daleko. A ona se říká, jako, že to je divný, že mu nikdy neřekla křestním jménem. Každopádně poslední zprávu teda dostala o 4 dny později, 30. srpna, a tam jí Gabi měla psát, že v Yosemitu není signál. Že tam jako dorazila, ale není tam signál. Ale ona už tu dobu měla jako podezření, jestli to píše opravdu její dcera, protože když si s někým píšete denně, jak to jako poznáte, že jo. Brian se vrátil s dodávkou na Floridu 1. září bez Gabi. A 11. září její rodina nahlásila její pohřešování. Já jsem hledala ty informace, co se jako odehrálo mezi tím, a oni údajně, ona spousta informací, jako ta rodina se ještě úplně veřejně moc jako nevyjadřuje, ale údajně oni nevěděli, že on už je zpátky. Aha. Takže až když se po ní začali schánět a zjistili, že on jako s ní nepřijel, tak teprve pak začali řešit, halo, ta holka tady jako není, a on s nima odmítnul komunikovat. Ale. Což jako smrdí úplně na první dobrou. A v tuhle tu chvíli, jako od toho 11. září, kdy ta rodina nahlásila jako pohřešovanou, se začaly dít jako strašlivý věci, jako v uvozovkách v dobrým slova smyslu, protože se ty lidi, mě to trošku připomínalo Don't Fuck With The Cats, nebo jak se to jmenovalo, Od koťátek ruce pryč, kdy se ten internet jako semknul a začal jako dávat dohromady ty střípky, ale jako reálně střípky. Takže prostě samozřejmě Instagram, jasný, z toho mohla policie čerpat, jo. Ale byla i spousta jako falešných jako videí a tak, na to jsem taky narazila. Dokonce jsou už i jako videa, které rozebírají, který ty videa jsou jako falešní a který reální, ale máme tady jakoby základní svědky, který já jsem teda z toho tak jako pochopila, že opravdu byly co k čemu, jo. A jsou to lidi, kteří to třeba nahráli nejvíc teda na TikTok. Ten TikTok, jo, normálně přibírá úplně vedení. No. A jednou ze svědkyň byla Nina Sally Angelo, která 27. srpna mezi 13. a 14. hodinou viděla Gabi a Briana společně v Mary Pagels, což byla restaurace Tex-Mex, v Jackson Hole ve Wyomingu. Brian se měl údajně zle pohádat s personálem a měl být agresivní. Později se do té restaurace vrátila sama Gabi a omlouvala se za chování svého partnera, a i ten personál později pak policii potvrdil, že dvojice restauraci skutečně navštívila. Mm-hmm. Jak ty lidi jsou z celých Spojených států, tak oni v podstatě to svědectví podávali na tom internetu, což je jako hrozně, jako asi zavoláte na tu policii, ale když to jako víte, tak v podstatě to jako dáváte nějak jako dohromady. Další svědkyně byly dvě, Jen a Kyle Bethanyovi, ty mají YouTube kanál Red, White and Bethany na YouTube teda, a zveřejnili tam záběry z palubní kamery svého auta, na kterých je dnes 27. srpna dodávka, která odpovídá popisu tý, kterou vyrazili na výlet Gabi a Brian, a natočili je v kempu Spread Creek ve Wyomingu, poblíž národního parku Grand Teton. Holky uvedly, že tu dodávku viděli kolem 18. hodiny a pak je viděli ještě jednou, když se tý noci vrátili do té oblasti a údajně chtěli jít jako omrknout tu dodávku. A
že šli jako nějak okolo a že prostě měla otevřený zadní dveře. Já bych jako neřekla dodávka, oni to tomu říkají jako dodávka, spíš taky jako mě to přijde jak větší pick-up, není to jako dodávka, pravým slovem, ale na pick-up je to taky jako větší, možná si to když tak vygooglujte, ale že se rychle jako zabouchly ty zadní dveře, že s nima nikdo nechtěl, ale tak to můžete být i asociál, že se s nima nechcete povídat, jo, jsou holky Betaniovi a vy se s nima nechcete prostě kamarádit. Jessica Schulzová uvedla, že FBI nahlásila 26. srpna přesné souřadnice pomalu jedoucí bílé dodávky a muže, který se chová divně, poblíž oblasti Spread Creek 27. a možná 28. srpna, že oba dva dny jakoby je tam viděla. A na TikToku zveřejnila video se svými postřehy a podle ní samotné právě ten její tip vedl FBI k nalezení těla. Kdy ona jim dala ty souřadnice, kde se hýbala ta dodávka a oni tam pak pátrali a pak tam našli tělo. A Miranda Baker natočila na TikTok video, já jsem si teda pouštěla ty videa, jsou normálně dál jakoby na tom netu. A tam popisuje, že spolu se svým přítelem 29. srpna svezli Briana jejich autem z oblasti poblíž vesnice Coulter Bay Village a na tom videu popisuje, že jí přišla hrozně podezřelý, že ho měli vést asi 16 kilometrů, asi prostě 10 mil a že jim nabízel 200 jako dolarů za to svezení, což je jako divný, když stopujete, máte 200 dolarů za 10 kiláků, někomu nabídnete prostě takovýhle peníze. Navíc, že vypadala extrémně čistě a že jako když kempujete, tak prostě to na vás jako nechá něco, tak třeba nechte něco, smrdíte a on říká, byl prostě vonavý, byl čistý, moc se mi to jako nezdálo. A že ho vezli a on chtěl odvízt do Jacksonu, a oni mu řekli, že teda jdou do Jackson Hole a on, že v tu chvíli začala hrozně panikařit a začala jako hysterčit, že potřeba hodit do toho Jacksonu. Takže ho hodili tam, ale že z něj měli jako pocit, že před někým jako utíká něco, co prostě Jackson Hole pro něj nebylo jako ideální. A tam ho právě viděli ty předchozí svědci, že jo. Našla se pak i další svědkyně, která Briana vezla svým autem, když stopoval u silnice. Norma Jean a pozor, příjmení Jalovcová. Takže, a ta ho měla svíst do toho kempu Spread Creek. 14. září 2021 zabavila policie dodávku z Londrýho rodinného domu a hledala další důkazy. Technici na místě činu pozdějším pak našli nějaký pevný disk, ten byl zkoumaný jako součást teda toho vyšetřování. 15. září 2021 byl Brian Laundrie označen za možného podezřelého, s policií ale nemluvil, stejně jako jeho rodiče. A ti si najali na komunikaci teda právníka. 17. září se sešla skupina lidí před domem Gaby, kde zapálili svíčky a společně se za ní pomodlili. Téhož dne, tedy 17. září, byl Brian Laundrie prohlášen za nezvěstného. Potom, co se 3 dny nikomu neozval. Policie tak začala pátrat v okolí domu jeho rodičů, ale zatím teda bez stopy a údajně prohledali 25 tisíc akrů, jakoby velký nějaký prostor. To bylo 17. září, byl prohlášený za nezvěstního. 19. září 2021 byly v blízkosti Spread Creek v Národním parku Grand Teton nalezeny lidské ostatky. Ty odpovídaly Gabině popisu a 21. září koronér Teton County Brent Blue potvrdil, že nalezené ostatky byly Gabiny s tím, že způsob smrti bylo zabití, nebo příčina smrti bylo zabití. 20. září a teda mezi tím, než se potvrdilo, že to jsou ty Gabiny ostatky, provedla FBI domovní prohlídku v domě Briana Laundrieho a prohlásila ho za místo činu, ten dům. A 22. září pak, a to nevíme proč, protože je 26., začala policie pátrat ve vodní rezervaci Carlton. Jestli tam hledala nějakou zbraň, něco tam evidentně hledají. 23. září FBI v Denveru oznámila, že americký okresní soud ve Wyomingu vydal federální zatykač na Briana Christophera Laundrieho podle obžaloby federální velké poroty související s aktivitami pana Laundrieho po smrti Gabrielle Petito. Čímž teda oficiálně prohlásil, že Brian už není pohřešovaným, ale hledaným. A obviněn je taky z neoprávněného použití debetní karty Capital One Bank od 30. srpna do 1. září, kdy už byla evidentně Gabi teda po smrti, protože jinak by ho z toho neobvinili a ta karta byla její a vybral z toho $1,000. Zdroj blízký rodině Briana řekl moderátorovi ze CNN, že Laundrie odešel z domu svých rodičů bez mobilního telefonu a peněženky poslední den, kdy ho údajně viděli. A podle nějakého zdroje, který mluvil jako s novinářem, on ho necitoval, a se ty rodiče jako obávají, že by si mohl něco udělat. Což upřímně si myslím, že se stane. Já si taky myslím. Že na něj jako, jestli to udělal, což samozřejmě teď to vypadá, že jo, ale nemůžeme tady
předjímat, ale pokud to udělal, tak podle mě nepočítal s tak, jako teď si vemte, že vás bude jako nenávidět celý svět. Ne jako příbuzný tý oběti nebo prostě pár kamarádů, celý svět. To doslova, protože no. Se to obletělo svět a ten celý svět vás bude nenávidět. Každopádně příběh nebo případ Gabriel Petito je hrozně zajímavý v tom, já jsem si k tomu hledala nějaký jako přesah. Třeba v roce 2004 na žurnalistické konferenci řekla moderátorka zpráv na televizi PBS hrozně zajímavý jako pojem, který se od té doby používá. Je to The Missing White Woman Syndrome. Vysvětlím. Jde o to, že to, co se stalo po zmizení Gabby Petito, je extrém. Hledali opravdu celý svět. Internet, všichni pátrali z fotek, se snažili něco dohledat. Ale mezi roky 2011 a 2020 letošek ještě neskončil. Zmizelo v tom Wyomingu, jenom v tom Wyomingu, kde ona zmizela, 710 lidí. V jakém rozpětí? Roku? 9 let. A nikdo o nich nemluví. Proto, já to nezhazuju, pane bože, to určitě ne, jenom jde o to, že zapůsobilo to, že ona byla krásná, mladá, mm-hmm. působila na sociálních sítích a to všechno způsobilo, že to takhle vybouchlo jako fenomén lidí. A ten zájem těch lidí. Nebyť těch svědků, tak by se třeba nikdy nenašla. Nebo by ty stopy nikdy nevedly k nějakému Brianovi. Nebo prostě... A to je ten The Missing White Woman Syndrome. Mm. Teď nenarážím na žádný rasismus, pro vůbec nic. Jenom jakoby mě to přišlo zajímavý jako zmínit, protože to je prostě pravda. Jako něco na tom bude, no. Tak to máš stejný, tenkrát bylo, to je 3 roky zpátky, tak nějaká holčina zemřela na Bali, že se vybourala na skútru mm-hmm. a zabila se. A my tady v Čechách jsme o tom psali neskutečný množství článků, jako neskutečný. A je to přesně ono, jako kolik lidí se takhle zabije na dovolené, že jo, jako na mm-hmm. skútru. A to nebyla žádná Češka, to byla nějaká holka z Ruska. A kolik lidí takhle jako umře na těch dovolených, jo. A zrovna tady tohle, že se vybourala na skútru, tak se o tom psalo. A přesně, byla krásná, byla aktivní na Instagramu, byla mladá, byla tam sama. Ne, je to dobře, že se ty lidi do tohohle zapojili, o tom nic, ale bylo by super, i když to samozřejmě není možný, kdyby takový pozornosti bylo jako věnováno všem, no. No to jo. Takže tolik Gabby Petito a uvidíme, jak to dopadne, no. To je ale hrozně čerstvý teda. Je. Tak, já budu pokračovat teda dalším příběhem rovnou. Ten už má teda nějaký konec, jo? A ne, dobře, protože víš, můj nemá. Ne, to nám neříkej. Tak no, to jsem musela zpracovat tohle. Ajajajaj. Ale tak to má jasný jako konec. Je to jasný, je tam jasný jako vyřešení, jenom tam není ještě přesně daná nějaká ta sazba na dlouho sedět. Dobře, tak. No tak to je v pořádku. Já tady mám totiž, protože my většinou, když se bavíme o mrtvých partnerech nebo partnerka, ano, svých partnerech, tak se tady bavíme o černých vdovách, že my ženský prostě, když se zamilujeme nebo prostě nám jde o prachy nebo něco, tak umíme seknout, jo? Ale pozor, tentokrát já pro vás mám černýho vdováka. A ten je teda velice zajímavý. Robert Spengler se narodil a vyrostl v Iově, kde se dařilo na kariérním poli, hlavně jeho otci, což byl stavební inženýr a pozor, po něm je dokonce pojmenovaná je laboratoř patřící pod státní univerzitu. Takže slavný taťko. Svoji lásku Robert potkal na střední škole, jmenovala se Nancy, ona byla krásná, on hrál fotbal za školní tým, takže ideální páreček prostě. V roce 1955 se s Nancy vzali a přestěhovali se do Littletonu v Coloradu. Později se jim narodil v roce 61 syn David a v roce 63 dcera Susan. Co se práce týče, Robert pracoval pro společnost American Water Works, později pro Honeywell a angažoval se i v neziskových organizacích a v jedný takový se dokonce vypracoval až na post ředitele. Ale protože měl rád pozornost, možná chtěl trufnout taťku, tak začal pracovat v místní rozhlasové stanici jako DJ a občas hrál v divadle. Oni tomu říkají DJ, já si myslím, že to byl jako moderátor. Jasně. Klasicky. A protože žil na malém městě, tak se stal časem opravdu celebritou. Takže ho poznávali lidi na ulici a zastavovali ho a byl prostě bože, famous. K hrůznému nálezu došlo ráno 30. prosince 1978, kdy byla nalezena těla Nancy, ale i Susan, tý bylo v době smrti 15 a Davida tomu bylo 17, bez známek života. Všichni tři byli zastřeleni zbraní ráže 38. Susan ležela ve své posteli, ta dcera, jo, a byla střelena dozad. Syn David byl nalezen taky ve své posteli, ale ten měl střelu
v hrudníku. A Nancy byla nalezená se střelnou ranou na čele, sedící u psacího stroje ve sklepě a na tom stroji měla napsat jako dopis na rozloučenou. Takže jakože zabila ty děti a zastřelila sebe. Robert Spangler řekl policii, že když odjížděl z domu, byli všichni v pořádku a po svým návratu do domu už našel jenom tuhletu spoušť. Policie se nechtěla vzdát a tak ve výslechové místnosti Roberta podrobila teda salvě otázek. Ten přiznal, pozor, že měl v té době poměr se svojí spolupracovnicí, Sharon Cooperovou. A protože jeho manželství s tou Nancy teda už dlouho nefungovalo. Klasika, taky ty klasické výmluvičky. No a dokonce měl podle svých slov v plánu svoji manželku opustit. Je teda zvláštní, že tahle ta verze příběhu neprošla ani na polygrafu, tedy detektoru lži, že byl na dvou a pokaždý, když mu kladli ty otázky týkající se jako té smrti té rodiny nebo prostě něčeho takového, tak to tam jako zahaprovalo. Jo? A zbraň, kterou byla rodina zastřelená, byla navíc Robertova a aby toho nebylo málo, tak na jeho pravý dlani se našly stopy střelného prachu. Přesto všechno, ale 3. ledna 79 uzavřel koroner okresu Arapahoe případ jako sebevraždu. To snad ne. Nebylo přímých důkazů, údajně. Že ho s tím nic jako nespojovalo a že to do sebe zapadalo, že teda on měl tu milenku a že teda asi se s ní chtěla rozejít a ona to teda neustála, teď ten dopis na tu rozloučenou, že jo, a že teda zabila ty děti a pak obrátila zbraň proti sobě. Prostě manželský problém. Protože nebudeš mít mě, nebudeš mít nikoho, takže to dávalo smysl. Jako už to tady párkrát bylo. Není to úplná blbost, no. Ano. Nicméně, kdo by čekal nějakého truchlicího muže, který bude hledat sám sebe a bude mu trvat teda dlouhý léta, než se z toho zpamatuje, že? Tak ne. Tak ne. Jen 7 měsíců po uzavření případu se Robert Spengler oženil se ženou, o který tvrdil, že spolu měli poměr, tedy se Sharon Cooperovou. Je to tady. To zase ale chápeš, ale zase milenka dosáhla svýho, chápeš. Hmm. Kolika milenkám se tohle povede? Já jenom nechápu, proč jsem byl do toho tahal ty děti. To mě vždycky dokáže hrozně... No, dostaneme se k tomu. A co je největší bizár teda, tak oni se teda spolu vzali, dobře. Co nechápu já, jako když bych se vžela do role té druhé manželky, tak si ji nastěhoval do toho domu. Kde se našly ty 3 mrtvý těla? No takhle, ono by stačilo už jenom to, že tam bydlel se svojí předchozí manželkou a dětma, to už by mě trošku jako bylo proti chuti, ale tak samozřejmě nemáš prachy na nový barák, tak se tam jako nastěhuješ. To jsem chtěla říct. Ale jako ty 3 mrtvoly, už to není takový úplně jako košer. No tak při částkách dnešních nemovitostí v dnešní době bych i v domě po mrtvolách bydlela. Já nevím, čověče. Jakože, když jsi jako milenka, teď jim se zastřelí ta manželka. Já bych se třeba bála, že po mně ta manželka půjde. Ty, já bych se spíš bála toho, jak jsi říkala, tak už jenom, když se nastěhuješ k chlapovi a stalo se mi to třeba, když jsem se nastěhovala k chlapovi a tam vím, že přede mnou byla jiná ženská v tom jeho bytě, já jsem to musela prostě všechno, necítila jsem tam se. Tam se to vykořešel vějí a na to, polivá saven. Takže jenom tohle to mi vodilo na to, aby tam byly 3 mrtvoly. A teď si vemte, že jste tam milenka, která nahradila tu manželku a i když třeba věříte tomu příběhu, že ona se teda zabila sama, vám? Nebo kvůli vám, tak jako samozřejmě, že ne kvůli vám, ale tak jakože... Jo, a teď si jako tam spát v té posteli a teď si říkáte, já bych se bála, že tam bude strašit. Já taky. No, každopádně, teda se tam nastěhovali. Bylo to takový jako... To by řekl klasik, je to nepříjemný. Jo, je to nepříjemný. Manželská idylka tak či tak netrvala moc dlouho, protože pár spolu teda sice sdílel vášeň pro výlety a pěší turistiku, ale Robert se podle Sharon začal měnit po smrti svého otce, kdy začal být agresivní, nepříjemný a ona se ho začala bát. Ale je to tady. Doslova měla strach, že po ní půjde. Takže se pár rozvedl v roce 1988. Ani tentokrát se Robert Spangler příliš dlouho netrápil, i když je teda pravda, že neoplakával tu manželku, ale jenom rozvod, jenom v uvozovkách. A v roce 1990, to znamená 2 roky po rozvodu, jako voklepávat se uměla rychle. To teda. To jako jo. Se Robert oženil se svojí 3. ženou, Danou Sandlingovou. Ta byla veselá, extrovertní, už za sebou měla pár nevydařených vztahů, z těch měla 5 dospělých dětí a taky vnoučata. Takže už taková jako usazená a působila jako, že všechny podle vyprávění jako zahrnovala láskou a tak. Ale nezahrnovala jí teda Roberta ve chvíli, kdy chtěl vyrážet na pěší výlety. Protože pár se po svatbě přestěhoval do Durenga v Coloradu a Robert měl nový místa k poznávání a většinou jeho trasa turistická vedla po skalách a ona, ta Dona, se bála výšek. Mm. Takže s ním na ty výlety jako nechodila a to manželství příliš jako neprospívalo, že neměli moc jako společných jako zážitků.
No a když už teda Donna cítila, že manželství skřípe teda hodně, a že jestli se něco nezmění, tak asi moc dlouho nevydrží, tak se rozhodla s Robertem vyrazit na výlet do Grand Canyonu. Psal se duben 93 a výlet do Grand Canyonu se stal posledním výletem jejího života. Donna byla nalezená mrtvá pod jednou z vyhlídek, kde si údajně chtěli manželé udělat společnou fotku. A když se Robert na chvíli otočil, tak zjistil, že Donna tam není. Takže asi jako uklouzla. Jo. A teď přijde, přátelé, ten bizár. Takže on ji šel údajně zkontrolovat dolů pod tu skálu. Takže to obcházel nějak jako dlouze, aby se k ní jako dostal. Tam zjistil, že teda finito. A místo toho, aby třeba vzal mobil, no když v roce 93 to už asi, já nevím. To možná ne. Každopádně došel na policejní stanici, protože v každých těch parcích je nějaká jako policejní stanice. A ne, že by tam jako třeba doběh a vtrhnul tam a křičel, moje žena je mrtvá, pomozte mi, nebo zavolejte sanitku, nebo prostě, jo, jste vyděšený, protože vám prostě umře milovaná osoba. Ne. On si stoupl do fronty za ty lidi, co tam čekali na vyřízení svých požadavků a v klidu počkal, až na něj přijde řada. A když na něj přišla řada, tak řekl, víte, nehoda, žena mrtvá. Tak. Robert byl pohodář. To ne. Ale ano, Robert byl prostě pohodář. Ten se nedal rozhodit vůbec ničím. No, každopádně, Donna byla nalezena v propasti, říkám správně tu Donu, jo, jak už jsou tři, tak už se mi montají ty jména. Je to Donna. Byla nalezena v propasti zhruba 49 metrů pod tou vyhlídkou. Podle pitvy utrpěla velká zranění, měla spoustu pohmožděnin a tržných ran. Patolog taky zjistil zlomeněný žeber a nohou, což se jako nedivíme úplně. Celá věc je byla jako velmi nešťastná náhoda a tak byl teda ten případ i uzavřený, jakože v tom nikdo nešťoural. A musím teda přiznat, že Robert i v tomhle případě jako prokázal, že nemá moc jako svědomí, protože on obrážel jako televize. S tím vyprávěním, protože on jak byl jako vášnivý turista a chodil po těch skalách, tak chodil a vyprávěl, co se vám jako může stát, abyste byli jako opatrní. Ne. Že opravdu jako v tom Grand Canyonu je to nebezpečný, víte? Ježišmarja. Aby nahonil trošku fame, že jo? No a co bylo teda zvláštní, tak on podle Los Angeles Times nechal tu Donu zpopelnit, ještě než stihla přijet jako na místo její matka, že si jí zavolalo, že jo, tak zemřela vám dcera prostě a ona než stihla přijet, tak Freddy nechal zpopelnit. Bych ho zabila. A vůbec se nikoho jako nezeptal. Prostě nechal zpopelnit a nazdar. Po smrti Dony, teď to přijde, se začala Robert Spangler opět vídat se svojí druhou ženou. Takže Sharon ta utekla z lopaty, jasně, že? Ale ne. My ženy máme neskutečný pochopení pro pitomce, podle mě. Mm-hmm. Čím větší debil, tím díl s ním budeme a tím víc šancí mu dáme. A teď to prostě, myslím si, že mluvím za všechny z nás. To jo. Nebudeme si tady dámy láhat do kapsy. Vy pánové, co to posloucháte, ne, že to zneužijete, ale my jako podle mě, jako všechny, do jedný, i já, jsme prostě neponaučitelní. Tohle zažila si každej, no, nebo každá. A čím větší debil, tím víc šancí dostane, to je prostě. A stejně tak se tím řídila Sharon, ta se po rozvodu přestěhovala do svého domu v Colorédu, on ji tam zatím navštěvoval, tady Robert, a co čert nechtěl, i Sharon byla nalezena mrtvá. Ale tak Roberte. A co čert nechtěl, hele, našli ji teda mrtvou s tím, že vedle ní ležela lahev Tylenolu, takže byl případ uzavřen jako předávkování. Počkej, oni vážně to uzavřeli jako předávkování? Ano, a Robert tak mohl truchlit po třetí. No tak to je perfektní. On podle mě prostě, to je Robert, truchlí to. A on si pak zase někoho vzal bez tak, ne? No hele, v lednu 99 došlo ke spojení policejních sil. On to byl docela, jakoby, je to na internetu, je docela jako popsaný, jako který oddělení se spojilo, s kterým to pro nás jako není podstatný. Já bych to stejně pomotala. Ale začali se teda dávat dvě a dvě dohromady a začali pomalu rozplítat to klubíčko těch lží, co spojovali. Najednou máme tady tři ženy a všechny nám spojí jako jeden frajer. Halo, není to jako podezřelý. Teď jakože sebevražda, nešťastný náhody, jako kolik nehod a náhod se vám může jako v životě stát. No hlavně jako, se mu to stalo teda po období jako, pěti let. Ovdovíte jednou, tak to se třeba stane, jo? Náhodou. Stane se to, život prostě se nevybírá, ale když vám umřou ty ženy tři, v blízkým časovém už jako je to takový jako trošku smrdící. To je. No a detektivové teda začali sbírat jednotlivý důkazy, aby měli jak Roberta s vraždama spojit. Mezitím začal Robert trpět zdravotními potížemi a
byla mu nakonec diagnostikována rakovina. Já jsem našla, že to byla rakovina plic a mozku, ale jako psal to jeden zdroj, jestli to tak je, jenom prostě dodávám, aby jsme to měli kompletně. A že mu zbývá půl roku života. A on, protože byl rád lítostínek, tak to všem řekl. Okamžitě všechny jakoby obvolal, všechny obeslal. A jednou z těch, kterou obeslal, nebo který obeslal, byla, podle mě už si lákal na utičku. To byla nějaká žena, se kterou si jako dopisoval, byli spolu v kontaktu. Takže ta mohla být čtvrtou manželkou Robertovou, podle mě, kdyby nezasáhl osud. Nicméně on jí teda napsal, že má tu rakovinu a že teda mu nezbývá moc času a ona jako už věděla, že se kolem něj nějak jako dějou tady ty divné věci, takže šla na policii a řekla jim, hele, on vám jako umře. Jako, jenom jako říkám. Takže vyšetřovatelé jako pochopili, že nemají moc času a že jestli ho chtějí nějak jako spojit a uzavřít vůbec tady ty věci jako jinak než teda náhody, takže musí začít zrychlovat. Takže vyrazili do Colorada, předvedli si Roberta k výslechu. Ten byl teda dopředu dost nejistý, protože oni neměli dost přímých důkazů. Takže jediná možnost pro ně bylo přiznání. Jakože ve chvíli, kdy se nepřizná, nemáme nic. A oni teda díky tomu, že měl tu rakovinu a evidentně teda ji měl v tom mozku, tak museli k tomu mít, oni už jako byli připravení na to, že když ho vyslechnou bez souhlasu lékařů, tak to uhraje na to, že neměl ten souhlas. Když ho neposoudí odborník, tak to uhraje na to, že nebyl způsobilej, takže mele z cesty, protože je nemocný. Mm-hmm. Takže oni si sehnali opravdu odborníka, který ho vyšetřil, který si pročet ty zprávy od těch doktorů. Ten jim dal povolení, že teda může vypovídat a že to, co bude říkat, jako bude dávat smysl, že to nemůže uhrát na to, že byl bez sebe v tu chvíli a nedal si jako dvě a dvě dohromady. Takže bude ta výpověď považovaná za platnou. Jo. To proběhlo předtím. Oni pro něj přijeli teda domů, že jestli teda může k tomu výslechu, on teda, že pojede. První den strávil u výslechu Robert asi 4 hodiny, pak ho na noc jako přerušili, ale během něj si teda policie vedla docela brilantně, protože oni si nechali předtím ještě vytvořit jeho jako profil. Takže věděli, že on je jako narcis a touží potom uznání. Takže na něj šli od lesa, že je významnou osobou, že chce být jako slavný a teď vám nezbývá moc toho času, takže vlastně v tom vězení si moc dlouho jako neposedíte, ale když se jako přiznáte, tak vlastně se o vás bude jako psát a budete jako známý. Ty vole. No on jim na to skočil. On jim na to skočil a přiznal se teda k vraždě té první manželky a těch dvou dětí s tím, že vražda druhá a třetí manželky byla prostě nehoda, to odmítal, že s těma nemá nic společného. Popsal ale, jak zabil tu svoji rodinu. Manželku údajně, no to je prostě taky další bizár, že přišel domů a řekl jí, že pro ní má ve sklepě překvapení. Takže ona s ním šla do sklepa, on jí tam odprásk, posadili k tomu stolu na ten stroj, napsal evidentně ten dopis, nebo chápete, pak šel zabít ty děti do těch postelí. A toho syna, že střelil teda do hrudníku, že on už byl nějak zhůru. Ale ta střela do toho hrudníku ho nezabila, takže vzal polštář a ještě udusil. Svoje vlastní dítě. Halo. Halo. Takže nakonec ho udusil tím polštářem a nevlastní matka Nancy Spenglerový, tý první manželky, John Stallman řekla, že nevěří tomu, že by on byl něčeho takového schopný. Mm-hmm. Že tak, jak ho znali, tak prostě nevěřila tomu, že by byl něčeho takového schopný. A že teda ale uznává, že po té smrti té nevlastní dcery a vnouče, že se choval divně, že třeba po té smrti nikdy nenavštívil. Víš, jakože tu rodinu, furt jste rodina, tak že by bylo jako ještě blíž, že jo? Truhlíte spolu a tak, sdílíte to, tak on vůbec ne. Že prostě buď to měl co skrývat, anebo mu to bylo jedno. Byl jakoby její názor. Jasně. Jo? A podobně šokovaně se vyjádřil pro LA Times Roy Mayworn, což byl kluk, který v době její smrti chodil s tou dcerou, s tou Susan. A údajně, kdyby si měl tipnout, kdo tehdy zabil jeho přítelkyni, tak Robert by byl na jeho seznamu jako poslední. Laurie Lacey, která působila s Robertem jako fotbalová rozhodčí, se rozohnila, že je to lhář, že každý mu vyprávěl úplně jiný příběh. Že jí třeba tvrdil, že jeho žena spáchala sebevraždu po tom, co jejich dcera Susan spáchala sebevraždu předávkováním heroinem. A že syn se mu zabil při autonehodě. Lacey manžel, zase tý rozhodčí, jo, slyšel verzi, že děti zemřely při autonehodě a jeho manželka Nancy zemřela na rakovinu.
Druhý den výslech pokračoval a policie vysvětlovala Robertovi, že sice chce být slavný, sériový vrah, ale že to, že zabil ty tři lidi, tím, že zabil na jednom místě, v jednu chvíli, z něj neudělá sériovýho vraha. Takže jestli chceš být sériový vrah, musíš se přiznat i k těm dalším. A že teda, kdyby se přiznal, takže vlastně to by byl tak jako majstrštíček. No a po pár hodinách se nakonec Robert opravdu přiznal. A Donu prej schodil ze skály, když mu stála tváří v tváři. On řekl, že nastaví foťák, aby se mohla vyfotit. Oh. A svoji druhou manželku utrávil. A důvod byl jednoduchý, prej to bylo jednodušší než rozvod. Halo? Jo, tak to pak je. Po všech svých přiznáních, jakoby Robertovi teda došlo, co se stalo a co ho čeká, a prosil policii, jestli by mohla udržet případ v tajnosti, že je známou osobností z toho rádia a že by jako nechtěl být úplně pošramocenou tu svoji pověst. A to měl teda výbornou, jeden z jeho sousedů do místních novin, a to je nejlepší hláška, řekl, že Robert byl ten typ muže, kterého byste chtěli za souseda, dokud se o něm nedozvíte pravdu. To je prostě věta jak z psycha. Hlavně je to strašný debil. A u soudu se teda přiznal ke všem vraždám a nakonec byl v březnu 2021 odsouzen k doživotí bez možnosti podmínečného propuštění a na rakovinu zemřel 5. srpna 2001 ještě v té vazbě, takže on se do toho vězení ani nedostal. Jo, no tak aspoň, že se to nějakým způsobem zavřelo. Ale takovej kripl. Co to je, jako, co to je za jednání? Já jako přemýšlím nad tím, že jestli se se mnou bude někdy někdo rozvíct, takže jo, jasně. Teď hned ti to tady podepíšu. Já už to podepíšu, tady máš dělenská tanka. Já už to mám předepsaný vlastně. Já už to mám od minula předepsaný, víš? A krví jsem ti to pro jistotu podepsala, protože hlavně mě nech odejít. Já nic od tebe nechci, ne, barák, já auto všechny si nech. Tady máš děti, křečka, všechno si to vem a já jdu. Tak takhle mi se radši teď rozváděla. Tak to bylo skvělý příběh. No, jako hodně jsme ho odlečili samozřejmě, je to jako hrozný, ale on byl fakt debil. On byl fakt idiot. No, tak. Já mám teda taky jednu pecku, ale takovou pecku, že si z toho sednete na zadek. Tak ještě, že už sedím. Tak pros. Dobrý den, jsme zase zpět se super případem. Je hrozný ten případ, ale je to případ z roku 2016. Takže tak je docela novej. Je to docela novej a je hrozně drsnej. Jakože přijde mi to, začíná to hrozně jako v poklidu. Tady jsem si dala záležet, aby jsme věděli přímo o životě toho člověka, protože to začíná pohodička, lahodička a pak se to začíná stupňovat a už si říkáš, kam to ještě může zajít a skončí to úplně tragicky. Aha. Takže tak. Tak takhle, pojďme si říct, že u nás moc případů dobře nekončí. No to ne. My jsme mohli, že udělat třeba jeden nějaký hezký, ale tak někdy jsi měla, že se někdo ztratil a našel se a pak o tom, no Nataša Kampuš, jak jsem dělala já. Ty jsi taky ano, někoho, to je pravda. Že jsou i jako hezký. Takže, Austin Harrow. Austin se narodil 21. prosince roku 1996, narodil se na Floridě a jeho dětství bylo naprosto ukázkový, protože jeho rodiče jmenovali se Wade a Mina, tak byli lékaři a ta rodina se neměla vůbec špatně. Bydleli na Palm Beach na Floridě, což je samozřejmě velice dobrá čtvrť na bydlení a Austin měl teda taky ještě o rok mladší sestru, která se jmenovala Hayley a i s tou Hayley měli hrozně hezký vztah. Celá ta rodina pecka, jo? Co se týče toho Austina, tak jak ta jeho rodina, tak i kamarádi ho popisují, že to byl hrozně hodný kluk, že chtěl neustále pomáhat ostatním a když byl někdo v úzkých, tak se mu snažil se mu pomoct a dokonce, čím byl jako starší, tak měl takový sen, že jednou chce dělat nějakou práci, při které bude pomáhat lidem, nebo bude nějak potřebný pro společnost, že někomu pomůže. Takže se zaměřil na to, že by v budoucnu mohl být lékař jako jeho tatínek. Rozhodně teda na to měl vlohy, protože na střední škole patřil k nejlepším studentům a ke studiu teda navíc zvládal i jiný aktivity. A šlo hlavně o sport, konkrétně dělal americký fotbal. Abyste si toho Austina představili, tak měl 100 kilo a 180 centimetrů, takže to byl celkem řízek. Takže hrál ten fotbal a ke konci té střední tak začal i s wrestlingem. Paradox je ten, že tady ty sporty jsou takový agresivní, řekla bych, víš co, tam ten testosteron stříká a prostě je to mazec. A on byl hrozně citlivý a hodný kluk. A že prej ten trenér, konkrétně při tom americkém fotbale, tak před těma zápasama ho jako urážel a snažil se ho nějakým způsobem jako naštvat. Protože on byl prej takovej jako vyhecoval. On byl prej takovej jako ňuňa, že on byl prostě milej i při té jako hře a oni ho potřebovali nějakým způsobem jako vyprodit. Promiň, že tě teď přizabiju. Ale prostě musíš to tam dát, kámo. Takže
takže se o to jako snažili, což se jim ale moc často nepovedlo, protože ten Austin byl fakt jako kliďas a nenechal se ničím ani nikým rozhodit. Měl dokonce přezdívku, tak mu říkali rodiče Happy Boy, protože se permanentně usmíval. Pokud jde teda o tu jeho rodinu, tak nastaly takové komplikace, ale nic, co by se nedalo vyřešit, šlo o to, že jeho rodiče se rozvedli, ale všechno zůstalo při starým, protože ten Austin a jeho ségra tak zůstali u té maminky a ten jejich taťka tak si koupil dům kousek od nich, takže v podstatě ta rodina byla pořád jako spolu, jenom ty rodiče spolu nežili. Navíc si oba, jak mamka, tak taťka, našli krátce po tom rozvodu nový partnery. No a to je nevýhoda toho, když bydlíte vedle sebe, že se na to musíte koukat. No a tak asi to měli jako srovnaný ti dva. A měli ty partnery a ty děcka s nima vycházeli. Víš, že i když se rozešli, tak v pohodě. Jak už jsem říkala, tak se chtěl stát doktorem. Přijali ho na velice prestižní univerzitu, měl tam studovat medicínu, takže plán byl takovej, že si užije prázdniny po střední škole, bude jako doma, takže lítal různě po výletech s kamošama, jezdili s mamkou nebo s taťkem na dovolenou, užil se to léto a pak odjel žít teda na tu univerzitu na kolej. Byl tam a ta jeho rodina z něho byla ze začátku hrozně nadšená, protože i když byl mladěnkej, že jo, tak seš postřední, tak on zvládal, já tomu říkám, taky ty jako dospělácký věci, že najednou z tebe z té mámy a bez toho táty a musíte dělat ty dospělácký věci od úplných maličkostí po velký rozhodnutí. A oni na něho byli hrozně pyšní, že to všechno zvládá a tu rodinu jako nepotřebuje. V dominusová smyslu, že nepotřebuje. To si myslela ale rodina, že je v pohodě, protože úplně idylka to pro něho nebyla na té škole, já se k tomu dostanu. Šlo o to, že pohoda byla jenom jeden rok. Po tom roce se všechno zvrhlo. Navenek totiž vypadal, že je šťastný, ale on v reálu byl vlastně hrozně nešťastný. Šlo totiž o to, že začal mít pocit, jak byl na té univerzitě, tak on neměl moc kamarádů, začal mít pocit, že nikam nepatří, cítil se sám, dokonce si začal psát deník, ve kterým psal o tom, že neví, co má dělat pro to, aby ho kamarádi začali brát vážně, aby ho ti spolužáci nějakým způsobem vzali mezi sebe. On podle všeho, jak byl jako citlivý, tak to nebyl takový ten extrovert a teď ten kluk, kdybyste se na něho podívali a vy uvidíte, že ho na fotce, tak řeknete, ty brodě, takový to mačo. Ale on byl fakt jako hodný kluk a neměl jako potřebu se nějak jako vytahovat, navíc měl jako prachy, jako spoustu prachů, vypadal dobře, byl to fotbalista, ale vlastně byl uvnitř úplně jiný než navenek, což jako není vůbec špatně, mně to přijde hrozně jako sympatický. No, teď právě, že ten kluk byl takový ňufa. No, když to jako popisuješ, tak to je podle mě sen každý holky, která by chtěla mít jako doma ranaře, sportovce, ale zároveň, aby byl jako citlivý. No, a to byl Austin. No, jenže bohužel kamarádi to jako úplně nebrali. A on, ten jeho stav se dostal až do takového stádia, že začal pít hodně alkohol a začal i s drogama. Zkoušel jako fakt skoro všechno, začal od marihuany přes nějaký MK, Ečka, různý halucinogeny, takže nějaký houbičky, LSD. Fakt, když jsem četla ten soupis toho, co všechno jako zkoušel, bylo toho celkem dost. A pak teda bohužel to začal i ty drogy jako kombinovat. Pak třeba zkoušel i nějaký léky, co třeba děti berou na ADHD, tak ty léky bral. Hrozně podle mě se zahrával s tím zdravím. Přestal taky hrát fotbal, přestal s tím wrestlingem a začal se věnovat čistě jenom fitku. A vytvořil si i účet na sociálních sítích, kam pádl ty svoje namakané fotky toho bodybuildera. Samozřejmě tam měl nějaký fanoušky, teď holky ho obdivovali, tak podle mě tomu jako trošičku pomohlo v tom jeho stavu. A právě někdy tady v tom období se u něho něco stalo, u toho Austina. Začalo to v tom období, to bylo třeba pár měsíců před koncem školního roku, teď konec toho sportu, přestal to dělat, začal se věnovat jenom tomu jako fitku a pak se něco změnilo. Později dokonce v jeho počítači, tak když prohledávala policie historii jeho počítače, tak v tom vyhledávači, tak tam byly, tak hledal otázky, jak poznám, že jsem se zbláznil, jak poznat, že přicházím o rozum. Hrozně zvláštní věci vyhledával a navíc i v tom deníku byly takový celkem zvláštní jako momenty, co si tam zapisoval. Tady o těch pocitech, co on měl, tak nikdo nevěděl. Ani ta jeho rodina. A jeho rodina si myslela, že je spokojený a neměla ani páru o tom, co se s ním děje, až do doby, než se vrátil na konci školy domů na prázdniny. On se, prosím vás, choval tak strašně divný. A když jsem to četla, tak jsem vlastně nevěděla. To je takový to, že se jako až jako začneš smát, ale ne, že se směješ tomu, co dělal, ale je to, jak je to jako šílený. A říkáte si, to fakt to jako nikdo neviděl, nikdo s tím nic nedělal. On totiž, jak se vrátil domů, tak se přestěhoval svůj postel ze svého pokojíčku do garáže.
tak se mu ptají, Austine, proč to stěhuješ do té garáže? A on řekl, že ten dům je plný démonů. Jedině ta garáž je jediný idylický místo, kde on může jako v klidu spát. Jenže Austin toho moc nenaspal, protože on celý noci chodil po tom domě a v intervalu každých 2 hodin vždycky zaťukal na každou ložnici, kde někdo spal. Ne. Aby ho varoval, nebo dal mu znamení toho, hele, nebojte se, já tady hlídkuju, démoni na vás nemůžou. Já nejsem matka, ale kdybych byla matka a tohle mi dělalo dítě, tak okamžitě vyhledám nějakou odbornou pomoc, s dětem si promluvím a začnu to řešit. Víte, co udělala mamka s přítelem a ségrou? Oni začali prostě jenom zamykat. Oni to neřešili. No a tak třeba se nedalo úplně jako dovíc k tomu doktorovi. No a ono to šlo asi kilo, tak ho asi nevezmeš násilím jako ale on dítě. Nebyl jako, jako kdyby... On nebyl jako mimo, s tím klukem se dalo normálně jako jednat. No. A oni až moc pozdě se pak tu pomoc rozhodli vyhledat. Hele, oni mohli udělat i to, jako, to já je tady vůbec jako neosočuji, jenom prostě říkám, že tady podle mě měli něco udělat, protože... ještě tomu, když každý 2 hodiny chodí ťukat někdo na vaši ložnici, že se nemusíte bát, že vás ochrání před démonama. A on měl fakt hrozný jako stavy s těma démonama. Hmm. A rodiče byli doktoři, taťka byl teda jako zubař, ale tak ty kontakty jako má, že jo, tady v tom odvětví. Tak měli zavolat nějakýho terapeuta, ať přijde k ním do domu, ať se na toho kluka prostě podívá. Jako nemůže se zamknout před tím dětskem, že z něho máš strach, jako chápeš. No jasně. Takže tohle takhle to vyřešili. Jeho matka začala mít taky podezření, jestli nebere drogy, což chápu. On ten Austin si dokonce k tomu jako přiznal, že řekl jasně, já jsem něco zkoušel, jenže bohužel tím ta máma automaticky to brala jako uzavřenou věc, že kluk je prostě světej a nějak se o to nějak už pak dál jako nezajímala. Dostalo se to i k tomu otci, který byl taky přesvědčený, že to je teda jenom skrz ty drogy. Každopádně pak se tam do toho zamotala i nějaká jako ségra, teď se to řešilo a zjistilo se, že zrovna už tu dobu fakt ty drogy nebral. Podle mě mu dělali i nějaký takový ty domácí testy nebo něco a fakt byl čistý. A to byl takovej pro ně vykřičník, dobře, tak už je možná fajn vyhledat tu odbornou pomoc. A oni si našli instituci Baker Act, což je hrozně zajímavé místo. To je instituce, kde jde o to, že dejme tomu, když bych já měla problém nějaký psychický, tak mě tam zavřou na 72 hodin a ti odborníci mě budou nepřetržitě sledovat. A po těch 72 hodinách přijdou s nějakým vyjádřením a s nějakým stanoviskem o stavu toho pacienta a poradí té rodině jako i hele, vypadá to tak a tak, jak postupovat, za kým jít a vlastně poradí té rodině, jakým směrem se jako vydat. Bohužel to už nestihli, no, ten Baker Act. Protože 15. srpna 2016 se stalo něco hroznýho. Ten den byl úplně běžný den. Ráno tak Austin vstal a šel ven z domu a jeho kamarád tak se podíval z okna a všiml si, že ten Austin tam stojí před tím jeho barákem. Což podle jeho slov nebylo jako vůbec normální, protože vždycky si jako napsali, hele kámo, stavím se, nebo hele, nepůjdeme někam. A ještě k tomu on stál před tím domem a jako čuměl, což jako trošku děsilo. To je trošku creepy time. Je, tak za tím Austinem šel a otevřel mu dveře, hele brácho, co tady děláš? A ten Austin mě jenom stál a zeptal se ho, v jakém roce jsem se narodil? A ten kamoš, 96? A on, OK, a odešel. Ne. A teď ten kamarád zůstal stát jako jak opařený mezi těma dveřma, jako co se to sakra stalo. A asi než mu to všecko doteklo, tak vzal prostě telefon, zavolal mu, jestli jako v pohodě a že jestli ten Austin chce, tak spolu můžou strávit jako hezký den, že zajdu třeba na pláž nebo za holkama a udělaj si to hezký. Takže ten Austin souhlasil, sešli se a domluvili se ještě jako s partou kamošů, včetně té jeho sestry od toho Austina, že vyrazí na pláž. Když byli na té cestě, na tu pláž, tak i co jsem tak pochopila, tak ten Austin to měl v takových jako vlnách, že byl jako normální, ale pak ho najednou přepadl ten stav a začal být strašně divnej. A začal panikařit, že se musí ještě předtím, než půjdou na tu pláž, stavit pro něco domů, že tam má něco důležitého. A jde ho napřed, až on přijde. Tak oni šli na tu pláž, Austin šel domů. Když se vrátil zpátky na tu pláž, tak všichni jako zůstali v úžasu, protože on měl na sobě obří fotbalový dres, to, co měl na ten vždycky na zápasy. Měl vytahaný teplý tepláky a na ruce měl 2 nebo 3 hodinky a sluneční brýle. A teď ti tak jako přijde kamoš. On je to hrozně vtipný, no. Ale jako ve finále teď, jako není. No není, no, ale ti kamarádi jako nevěděli, že má nějaký problémy. A teď on jako došel a teď samozřejmě se mu všichni jako vysmáli. A jeho to tak jako naštvalo, že se mu smíjou, že má na ně zařval, že jestli se nepřestanete smát, tak vás prostě zabiju. Aha. Takže kamoš je dobrý, mlčeli. Během toho tam pak ten den si jako užili na té pláži. Vznikaly tam prý nějaké jako různé konverzace, ať už mezi sestrou, třeba se bavili jako se ségrou, on si jako přiznal, že je
prý na půl člověk, na půl kůň. A že je nesmrtelný. Klukům, svým kamarádům třeba pak říkal, že je na půl pes. Jo? Takový jako šílený věci. Pobyli na té pláži a domluvili si, že ten večer po 7 hodině, tak se sejdou s Austinovým taťkem a s jeho ségrou, s tím kamarádem a s přítelkyní toho taťky. Že se prostě tady ti sejdou v jedné restauraci. Odešli z té pláže, šli teda tam, tam na ně čekal ten otec a ta přítelkyně a sedli si. A teď prosím vás, té restaurace je kamerový záznam, najdete to na YouTubeku. Tam je to ukázaný, že oni tam přijdou, ti tři kamarádi, ségra, Austin a ten kamoš, tak jdou dozadu k tomu stolu, kde sedí ten taťka s tou přítelkyní, sednou si a ten Austin se třeba do 2 do 3 minut zvedá, že jde jako na záchod a opravdu jde směrem k tomu záchodu, ale pak to jako stočí a jde ven. Venku je, nevíme kde, tam už kamery nejsou, vrátil se zpátky, sedne si zase k ním ke stolu a asi třeba zase po minutě se od toho stolu zase zvedá a zase jde někam pryč. Takhle se to stane 3krát. Až pak teda odejde na potřetí ven a už se do té restaurace jako nevrátil. Já nevím, ta rodina si asi myslela, že má nějaký střevní potíže, nebo já nevím. Prostatu. Prostata asi, nebo nějaký kakání, nevím. Každopádně Austin šel k jeho matce domů, protože ona bydla kousek a maminka to nevěděla. A ta mamka prostě byla doma, teď byla domluvená s tím otcem, hele, máš kluka i holku, takže ona měla jako volný barák. A že když byla doma, tak slyšela hrozně divný zvuky a přišla dolů do kuchyně. A ten Austin tam pil, úplně hltal rostlinej olej a všude kolem něho bylo rozházené jídlo a strašně moc parmazánu okolo něho bylo. Mně to připomíná tu scénu z Bacha Kouše. Ano, jak ona, se mi bavila ta Megan, ano, jak jí to kuře. Jak byla úplně nenasytná. No. Prosím vás, a tady všechny body si jako zapamatujte, protože to pak jako dává smysl. A našla ho tam jako tady v tom stavu. Samozřejmě, co děláš? Dala ho dokupy, šel se převlíct a říká, já tě odvezu prostě k otci zpátky, půjdeš do té restaurace. Odvezla ho fakt tam a čekala v tom autě, než zaleze do té restaurace, aby měla jistotu, že tam fakt bude. Zašel do reštiky, mamka odjela. V té restaurace pobyl třeba jen 2 minuty, protože během toho, co přišel k tomu stolu, tak začala nějaká hádka s tím otcem. Aha. Neví se, co přesně si vytkli, podle mě taťka už nějakým způsobem začal narážet na to, jak se to chová, protože tam s nima nepobyl během té hodiny ani jako 10 minut v kuse. A ten Austin byl, ho jako vyprovokoval a ten Austin po něm vystartoval. Ne, že by mu dal jako pěstí, ale tak mu jako lupl. Přes tu vystartoval potom tatovi, což se taťkovi samozřejmě nelíbilo. Austin se zvedl a utekl z té restaurace pryč. Ten kamarád jeho za ním utíkal, ale zmizel mu z dohledu. Takže nikdo nevěděl, kde ten Austin je. Ta jeho přítelkyně toho táty, tak samozřejmě propadala trošku panice, že neví, kam běží a v jakém je stavu, tak chtěli zavolat dokonce i jako policii. Co se týče toho Austina, tak utíkal. On prosím vás utíkal hrozně daleko. On se zastavil až nějakých skoro 6 kilometrů daleko od té restaurace. A dostal se do ulice, kde stály rodinný domy. Jo? V tomhle sousedství žila i Michelle Miškan se svým manželem Johnem. Jí bylo, abyste si to představili, tak Michelle bylo 53, tomu Johnovi bylo 59 a oni taky byli, pardon, oni byli hrozně jako úspěšní a on měl nějakou firmu, jí se taky dařilo a potom si na starý kolena řekli, hele, už té práce bylo dost, děcka už jsou velký, oni spolu měli 3 děti, děcka už jsou velmi velký, půjdeme spolu do důchodu, já přepíšu firmu na děti a budeme si užívat jeden druhýho, prostě hrozně hezký. A žili tam v tom sousedství. A oni spoustu času, já jsem to nejdřív nepochopila, pak mě to došlo, oni spoustu času jako trávili spolu v garáži a já jako jak v garáži. A oni to měli udělaný tak, že jak jsou v Americe, že máte ty domy, tyto sousedství a tam je ta příjezdová cesta do té garáže, tak tam jim stály 2 auta a ta garáž byla permanentně otevřená a oni si z toho udělali takový obývák, takovou zimní zahradu v podstatě. A oni tam viděli, měli tam sedačku v té garáži a viděli krásně na celý sousedství. Že klasický šmíráci, co prostě koukají, co ano, se děje v sousedství, to, udělali si to hezký. Přesně. A ano. Oni, a že tam vždycky prošel nějaký jako soused a ježiš, hele, Michelle tady sedí, tak si dáme kafe, dáme si drink a vlastně všichni tam tak jako za nima chodili a oni všechno šmírovali, ti dva. Ten den, teda když se tady v té ulici objevil Austin, tak tam Michelle zrovna seděla v té garáži, nebo jako byla v té garáži a její manžel zrovna venčil psa. Bohužel teda, ale u toho domu byl zrovna i Austin,
ten na Michelle zaútočil. Ta Michelle samozřejmě křičela a uslyšel to její soused, ten soused se jmenuje Jeff, a okamžitě, jak to slyšel, tak utíkal naproti, on bydlel naproti, utíkal naproti k tomu domu, ale doběhl tam pozdě, protože doběhl v momentě, kdy ten Austin, on tu Michelle doslova vlastně jako hodil o zem a brutálně na ní zaútočil a mě mlátili prostě pěstma jako neskutečným brutálním způsobem. A ten Jeff jí chtěl pomoct, ale netušil, že má nůž u sebe, ten Austin. A je mazec, co dokáže takový ten adrenalin s tím člověkem, protože ten Jeff na toho Austina vystartoval, začali se prát. A jak ho jako nějak odžduchl a teď ten Jeff se vzpamatoval, tak zjistil, že jako z něho všude teče krev. A on nepostřehl, že má ten nůž a on ho 6krát bodl do krku, do ramene a ten Jeff to v tom záplavu toho adrenalinu, on to necítil. Statečňák Jeff. Strašně statečňák. Jenže Jeff už taky nebyl nejmladší a když si jako uvědomil, on měl a jako v krku tu, prostě z něho tekla krev a uvědomil si, že na něho už prostě jako nemá, tak utekl domů a zavolal policii. Zavolal i sanitku, jo. V ten moment zavolal tu policii, tak ten Austin neustále mlátil dál tu Michelle a chvíli na to se vrátil domů z procházky i její manžel. Teď to přijde. Policie přijela na místo, byli dva, chlap a ženská, a jak jsem říkala, jim tam před tou garáží stály ty dvě auta, takový velký pick-up jim tam stály. A oni jak tam přijeli, tak viděli jenom kaluš krve na tom chodníku před těma autama, což asi bylo toho Jeffa, tak samozřejmě teprve, co se děje, že oni přes ty pick-upy neviděli, co se děje, co se vlastně děje v té garáži. Tak tam jako opatrně šli a když tam přišli, tak našli, že jo, Michelle na zemi a vedle ležel ten John, ten její manžel, a Austin na něm klečel, držel ho a jedl mu obličej. On konkrétně dělal to, že mu jako kdyby, když si představíte rybu na háčku, jako tu žgraň, tak on ho... Myslí tvář. Ne, všichni koukají s obrazem, tak myslí tvář. Tvář je žgraň. Jo. No tvář je tvář, no. No já jsem jako žgraň. No ne, já bych to neviděla, ale bys to neukázala právě, takže pokud někdo jenom poslouchá, tak je to tvář. Takže tvář. A držel ho vlastně jednou rukou za tu tvář, tahal mu to a kousal mu tu tvář. Ten John žil, prosím vás, u toho. A když tam ta policie přišla, takže na ně jenom koukal na tu policii a říkal, prosím vás, pomožte mi. A teď je ta nejšílenější věc na tom to, že oni ho nedokázali odtrhnout, ta policie od něho. On se doslova zahryzl do toho jeho obličeje a jenom mu tam lítali fakt jako kusy toho masa. On toho Johna neustále kousal, rval to z něho a já si říkám, tak co policie? Oni ho chtěli zastřelit, jenže jak se to tam jako celý mrvilo, tak se báli, aby neuškodili i tomu Johnovi. Takže přinesou teaser. Taser. Oni mu to prosím vás dali, že ho teda jako tím picnou. S ním to nic neudělalo. On se ani nehl. On dostal třeba 3 šlehy, on se ani nehl. A popisoval to ten Polda, že i na YouTube takový krátkej jako ukázka přesně z těch kamer a takový ty věci a on to tam jako vysvětlil jako místo činu, co se tam dělo. A on říká, já jsem prostě ho minimálně třikrát tím taserem mu dal tu ránu a on se ani nehl a že byl jak šílený, vydával skřeky a jenom ukusoval části toho obličeje toho Johna. Pak je teda napadlo, že ho začnu kopat do hlavy. Mezi tím samozřejmě už byla na cestě další hlídka. Ten policajt ho začal kopat do hlavy. S ním to nic neudělalo. Jakože nic. On řekl, já mu dal takovou ránu, že jako trošku se pohl, ale furt žeral a byl jak smysl zbavený. Přijela hlídka a ejhle, hlídka má psa. Takže vezmu toho psa na něho. Tomu psovi se to podařilo až na počtvrté toho chlapa z toho Johna oddělat, protože poprvé ho chytl za ruku, začal ho trhat, ale ten Austin se jako vytrhl z těch spárů těch zubů, že prej to měl jako na kost, že prostě maso v prčících, všecko. Ten borec se ani nehnul, on jenom oddělal tu ruku a furt žral obličej toho Johna. A právě až na potřetí, na počtvrtý, když ten pes s ním jako cukl, tak to s ním cuklo a ten policajt mu dal ránu do hlavy, jako že ho kopl a spacifikovali ho. Samozřejmě, jestli vás zajímá co, tak John samozřejmě zemřel, zemřela i ta Michelle. A co se týče toho Jeffa, to je ten hodný soused, tak ten tak to přežil. Ten byl jako na tom hodně špatně, protože ztratil. Ale soused teda... On není ufík, no. Ten ztratil jako spoustu krve. Austin byl teda vážně zraněný. 11 dní byl v komatu
ale lékaři ho teda dali dohromady. A teď teda ten výslech. On nejdřív při tom výslechu tvrdil, že si nic nepamatuje, že má úplný blackout, ale pak později začal vyprávět, co se stalo. A prý to teda bylo tak, že Brzo neměl žádný motiv je zabíjet, on je vůbec neznal. No tohle ale vypadá, když se proměnil fakt nějakého vlkodlaka. Že ty jsi to řekla jako přesně, tomu, takže, takže ty se picneš. Bože, díky za to, co jsi řekla, protože se picneš. Prý to bylo tak, že jako když šel z té restaurace, jak se pohádal s tím tátou, tak uviděl černou postavu s bílým obličejem, což byl podle něj jako démon. Aha. A on před tím démonem začal utíkat. Proto utíkal tak daleko a zastavil se až v té ulici, kde bydlel ten manželský pár. A on uviděl otevřenou garáž a on tam utíkal pro pomoc. Onže chtěl, aby mu někdo pomohl, protože za ním furt běžel ten démon. A jenže tam byla ta Michelle a ona, jak se ho lekla, tak zaječela. A on si v ten moment myslel, že je to zlá čarodějnice. Jak jako vyjekla. Takže ji jako začal mlátit a to. Začalo se samozřejmě řešit, že určitě musela mít sobě drogy, protože zrovna v tu dobu tam byly rozšíření nějaká určitá droga mezi jako mladýma, která pro nich, u nich jako projevovala agresi. A tak si mysleli, že bude jako nadrogovaný. Prosím vás, na toxikologii potvrdili, že v sobě žádný drogy neměl. Jakože vůbec nic. Po nějakým šetření, co dělali psychologové a psychiatři, tak zjistili, že on si fakt nebyl vědom toho jednání, co dělal v ten moment, že opravdu jako nemocnej. A konkrétně teda, prosím vás, jde o klinickou likantropii. A jak si říkala to s tím vlkodlakem, tak já jsem se dívala, co to přesně tady to onemocnění znamená. A já jsem to teda přímo našla jako z internetu, tohle jako nejsou moje slova, jsem přímo našla, jak to tam psali, tak je to psychické onemocnění, u kterého dochází k podstatné změně ve vnímání okolí a sebe sama. A člověk postižený touto nemocí sám sebe vnímá jako zvíře, nejčastěji ve formě vlka. Nebo taky to může být jiný zvíře, třeba kráva, medvěd, kočka, jako cokoliv. A teď, když si pak jako spojíte všechny, jako i jak říkal té své ségře, že se cítí jako to tomu, teď jak tam fakt se choval jako zvíře. A ten Jeff, ten soused, pak popisoval i to, že když utekl před ním do toho domu, takže slyšel jenom, on říkal, to jsou jak zvířecí jako skřeky, jak kdyby lev trhal antilopu, že on vydával i jako zvířecí jako skřeky, když tam tu myšel mlátil. Takže rozhodně jako nemocnej je, dokonce je s ním i nějaký rozhovor, že poskytl jako pro televizi a tam se totálně jako zhroutil, on tam jako říká ten Austin, že ho to jako vážně mrzí, že mu je líto těch pozůstalých, že mu je líto těch dětí, té Michelle a toho Johna, že to fakt jako nechtěl udělat. A já vlastně jsem, když jsem tohle jako dělala, tak si fakt myslím, to není jako, že se toho člověka zastáváš, ale myslím si, že tohle je podle mě takovej nejjasnější případ toho, že ten člověk je vážně nemocný. Jakože on byl fakt nemocný a je prostě jenom hrozná škoda, že se to nepodchytilo nějak jako dřív. Jo. Takže udělal to jasně, teď je teda ve vazbě, stalo se to v roce 2016 a furt to ještě není jako, není ještě to vyřešený, ale řešilo se nějaký trest smrti a podobné věci, protože samozřejmě, když to dostalo do médií, tak různý jako lidi, co se k tomu vyjadřovali na internetu, tak někdy neznají jako hranic, takže tam se to úplně zvrhlo. A pak byla právě přišli tady ti odborníci tady s tím, že má tuhle nemoc, tak se to sklidnilo, ale i tak jako většina z nich požaduje trest smrti, že bys to jako zasloužil. Což si myslím, že úplně neprojde, protože má to fakt jako černý na bílým, že ta klinická likantropie tam je. No. Takže tak. Já jenom jako přemýšlím celou dobu nad tím, jako co se s tím dá jako dělat, jakože tohle může evidentně potkat. Já jsem jako přemýšlela nad tím, jestli i ty drogy tam v tomhle stavu. Možná. No. Já nevím úplně přesně, že co. Že ti to ten mozek jako oslabí jako, a pak ti jako. Jako když to řeknu jako blbě, tak když mám nějaký spolužáky ze základky, který berou marihuanu 10 let v kuse, tak jsou prostě někteří, na některých to nepoznám a někteří jsou otupěný. Jakože fakt jsou jako, fakt má jako vyhulený mozek, jak se říká. Z toho někteří ne. A myslím si, že ty drogy jako na každého působí třeba nějak jinak a jestli právě ty drogy, protože to fakt byly jako šílený kombinace. Jako šílený kombinace. Že tam šlo možná o tu kombinaci debilní. Že jestli ty drogy pak nějakým způsobem nevyvolaly tady tohle, což se podle mě taky může stát. No. Ale tam jde o to, že když se to děje jako těm lidem okolo,
tak co s tím jako uděláš? Jako, že ti začne někdo, víš, jako úplně si představuju nad tím, že by přišel třeba někdo z mých kamarádů a začal mi třeba vyprávět, že se cítí být jako vlkodlak. A co s tím jako já udělám? Jakože já ho neodvedu někam jako pro odbornou pomoc, nebo jako nezavolám na něj, jako, co s tím ten člověk? Jakože odsoudit ho, jasně, on za to nemůže, ale a teď jako co s tím udělá to okolí, víš, jakože evidentně něco podcenili. Mm. Tak tam šlo hlavně o to, že to bylo 19 v té době. My jsme stejně starý s Austinem, to je hezký. Mu bylo 19 v té době. Mm. A já si prostě myslím, že ti rodiče měli být prostě jenom trošičku víc jako aktivní. Mm. Jako to si prostě myslím já. A tak. Že já už jsem to je právě, ale ono, no. Já jsem měla jenom noční můry jako malý dítě a moje mamka jako už to jako řešila, jestli to už není za hranicí něčeho jako... Rozumíš mi? A třeba měli strach, jako, že ten kluk skončí pak někde v psychiatrický lépe, léčebně a měli strach o to, že ho někde zavřou, že jo? Že víš co, on tak jako ještě, vlastně ale víš co, ten taťka, kdy tu máš jako kontakty, jakože si myslím, že by se... A byl to zubař, jo, tak to zase nemusíš mít. No jako ale ne, jako beru to tak, že třeba já mám středu zubaře a má prostě kamarády kardiology, jakože oni jsou jak jedna banda, chápeš? Těžko říct. Platíš pěkalou. Ale je to hrozný, no. No, tak jo, tak samozřejmě budeme rádi, když nám napíšete třeba na našem klubu, na naše fórum, tam o tom můžeme diskutovat. A děkujeme, že jste to s náma vydrželi, tenhle ten další díl. A see you soon. Ne, počkej, ještě vás chceme o něco poprosit. My jsme to dávali i na Instagram, ale vy jste nás zvládli nanominovat na cenu Křišťálová lupa. A my vám děkujeme už jenom za tu nominaci. Strašně, ano, strašně. Jsme tam v kategorii zábava a podcast. Ne. Jo, zábava a podcast, podle mě. Tam nějaká cena popularity a podcast. Tak populární jako zábavný, ne? Nebo... Ne, tam je přímo kategorie, abyste nebyli zmatení. Ta kategorie se jmenuje cena popularity. A, tak tam. A pak je podcast roku vlastně. Ano, tak jestli vás můžeme poprosit a na křišťálovalupa.cz, to je přímo, kdybyste nám to hlasování. Hlas. A to hlasování probíhá do 23. listopadu, tuším. Tak budeme rádi. Moc. Budete moc hodní. Děkujeme moc a vidíme se a slyšíme se příště. Jo. Tak pa, pa, pa. Pa, pa.